Vyčerpaní po událostech ze zničeného chrámu směřují s informacemi o ukradených svědcích zpět do zámostí. Když však spatří hradby, zjišťují, že město hoří. Sledujete 9. kapitolu kampaně Nový nepřítel. Aktuálně v sedlech zhruba 200 metrů od brány a všímáte si té situace, kdy vlastně před bránou i za bránou se bojuje. Na gardisti tam odrážejí útok někoho, kdo má svou dva vozy. A nějakých pár jiných lidí přelejzá hradby, kousek od toho vidíte asi tři provazy dolů a někdo se tam položně snaží sunout nahoru a přejít tu hradbu. Takže snaží se přejít. Přesně tak. A zbytek zřejmě odlákává pozornost dole u brány a snaží se rozptýlit ty gardisti, kteří se tam snaží nějakým způsobem udržet tu mříž, jo, která tam teď koně. Poznáme tam tu ženu? Je tam ta žena venku? Hele, na 200 metrů ve tmě to úplně jako nepoznáš, potřebuješ se přiblížit, ty to máš nějakých 20 metrů, ne, ale 30. Já nevím, jak to mám daleko. Hele, v tuhle chvíli nevidíš. No, my musíme prostě to nejrychleji dáme, jako co? Jdeme k těm hlanům, no. Jasně, než dojedete k té bráně, spíšme. Asi i vlivem, jak říkám, vlivem té rychlosti, která byla zvolená, toho, jak moc jste chtěli být vyčerpaní nebo nebyli vyčerpaní, tak přijíždíte k bráně v tu chvíli. Už třeba zhruba 4 lidi přelezli tu hradbu, nicméně dole stále zuří nějaká potyčka. Provazy tam pořád visej a další dva se snaží dostat přes. Vozy jsou teď opuštěný před bránou, vypadá to, že chtěli projet skrz, ale nikdo je nepustil. Ve chvíli byste na úrovni těch vozů a můžete konečně něco udělat. Co děláte? Slízám z koně. Takže zastavuješ koně, za tebou je Kirael, to znamená tam ty musíš zastavit taky. Oba slízáte dolů a... Nabijím kuš a mířím na ty, co přelezají. Jasně. A já vyrážím blíž a rozhlížím se, jestli tam někde není Victorian. Jestli sebou netáhnu něco, co by někde zvedali, balíček, cokoliv. Balíček. Rozumím. Pytel. Jak se na tom koni se dívali, jestli tam vidím tu ženskou. Postřeh, ty jsi připravený střílet, klidně střílej. Ty. Jasně. Jo, ty. Postřeh asi taky. Balíček. No, balíček. 9. Slabé slovo. 8. 9. Mhm. Tak, ty zamíříš na toho jednoho, co leze poprvé, zestřelíš ho, trefíš ho do ruky, on se pustí, začne se svažovat dolů, není asi zkušený lezec, to znamená spadne dolů, rozsekne se. Padl tam na záda. Ty se rozlížíš, vlastně společně na něco se snažíte prostě přijít a koukáte. Vidíte, že někdy ty provazy jsou tlustí, jsou vedle sebe, nahoře dokonce přes někdo i načuhuje. A jak se tak snažíte v té potyčce vyrovnat s tím, co se všude děje, tak si všimnete, že vlastně na druhé straně tým říže, tak za těma gardistama právě prochází 4 postavy. Jedna z nich vypadá jako žena a nesou prostě sebou nějaký právě velký pytel. Vidíme to oba? Vidíte to oba, oba jste sledovali něco podobného, znamená oba se k tomu dostanete. Vidíte, že to je zabráno. Musíme rychle skrz, je to úplně jedno jak, ale musíme skrz. Jsou za branou už. Jsou za branou. Jak se tam chceš asi dostat? Otevřekneme kardistům a jenom otevřou. Počkej, teď? Vydrž! Rozlídnu se, tam jsou ty provazy. Ano. Ty vole, ale mě nasudaj. No to je jedno. Tak, hele, tudma! Odložím si tu. Beru Uda. Provaz a zkouším. Rupek začíná líst nahoru. Hoď si na atletiku. Jasně. Minus dvojku, nezapomeň. A tam ti teda prochází tou branou teďka, s tím pytlem? Oni se snaží tu bránu, no oni jsou za bránou a právě prochází do ulic. Zbytek se snaží bojovat o tu bránu. A jak my vidíme jakoby venku spoza těch hradů? Tam brána, je tam mříž. Tam je mříž. Uh-huh. No lezeme, je to dementní, ale lezeme no. Takže vybíráte si lezení. Dobrá. Můžu udělat něco jiného? Můžeš. Já jsem teda... On začíná líst, on taky, ty začíná dělat cokoliv jiného. Když se dělám skrz tu mříž, je tam někde kolem ten gardista nějaký? Prostě. Jich tam asi 5, 6, 7. A všichni bojují nebo prostě... Hele, oni se snaží se tam nějak vyznat, do někoho sekají, ustupujou, křičejí na sebe, tak je tam chaos. Ještě než teda půjdu za těma dvěma, tak... Pojď sem, rychle otevři tu bránu, tady všichni umřeme. Hoď si na přesvědčování se silou.
přesvědčování 9. Jasně, ty jsi měl? Na to lezení 12. 4. Tak, ty přelejzáš tu hradbu a ty lezi za ním, ale o něco pomalejš. Ale jde ti to stěžka, navíc začínáš cítit v té ruce, ve který si, na který jsi ti tekla. Máme minus dvojky. Jo, takže dva jenom. Máme minus dvojky, tak to znamená, že já mám... Ne, jenom na fyzické aktivity. Okay. Já to mám s tím minusem už. Jasně, v pořádku. Takže jsi to přeletěl jako bůh. Každopádně přilejzáš, potrvá ti to díl, navíc v té ruce, ve který ti tekla krev, ve který si dával svůj krev, tak začínáš cítit mravenčení. Mm-hmm. Připadá ti, že si to začíná vybírat tu daň. Asi je to tou fyzickou námahou, kterou si po cestě a vlastně do té doby, jak už si zažil. Tak, ty začneš křičet na toho gardistu, on přibíhá. Co se děje? Jak to máme udělat? Tady se bojuje! Jak otvíráš bránu? No nahoře v Rumpálu, tam to drží. To je, tam je malá branka, ne? No. Tak otevřu. A jo, Ježišmarja! A běží. Začnu ti odvírat, ale někdo to zase přibouchne. Zase se to začne odvírat a někdo to zase přibouchne. Na jakou stranu se to otvírá? Dovnitř. Dovnitř, no. Jo. Chargeuju, aby to prodávám. Ve chvíli se to ještě jednou odevře, tak tam prostě vbíháš. Jo. Tak, to znamená, vy se dostáváte všichni tři do toho města, jenom každý trošičku později. Vlastně ve chvíli, ty přelejzáš hradbu a dostáváš se nějakým způsobem do té ulice, tak on už jakoby je třeba 10 metrů před tebou a ty, když už jsi vlastně 10 metrů před ním za tu skupinu, tak on už je zase o kus dál. Já byl tam nejrychlejší, jsi tam kousek za ním. Tak Dubrech neviděl ty lidi. To je pravda. Já jsem jenom přepadl jako na druhou stranu. Tím pádem Dubrech tam čeká na tebe. Jo. Tak, vlastně dostáváte se do toho místa v tuhle chvíli. Vidíte, že ta skupinka se sune prostě do ulic, do toho chaosu, který tam děje. Je tam i pár ohňů asi v tom přístavišti vzadu. Co děláte? Jak jsou od nás daleko teď? Hele, může to být 60-70 metrů. Musíme je prostě zastavit, to je hlavní náš úkol. Světlo, spálí na popel! Ten bude pálit světlem, co vyvádí. Já běžím, prostě za ním. No nic, nečekejme! Počkej, Burgaši! To by neměl problém, je dohnat asi. Dobrá, vy vybíháte, já mám jenom zásadní otázku. Buď můžete běžet, tady vypadá, že je budete muset nějakým způsobem pronásledovat. Když teď poběžíte sprintem, tak je dost možný, že když vám to úplně nevíde, tak ztratíte dech. Chcete teď sprintovat, nebo chcete zpomalit, nebo chcete řešit to trošku jinak? Já chci sprintovat, dokud nevidím. Co ti to jde? Výborně, tak v tom případě si hoď na atletiku. Já chci na plnou, páč mám i výdrž, takže jako do toho dám maximum, abych tam byl co nejvíc. Dobrá, klidně z výdrží. Já mám 19. 19. Takže říkáš atletika výdrž. Jo, tyhle dvě dohromady můžu. Přesně tak. Dohromady? Ne, promiň, jenom výdrž. Jenom výdrž. Nebo atletika, to je asi na tobě. Dobře, pořád je tam ta minus dvojka? Jo. Tak 17. 13. OK. Tak, ty vystřelíš ten kužel světla. Za 4 do všech, co tam jsou magičtí. Jasně. Vidíte, že prostě, jak se snažíte sprintovat, tak kolem vás takhle prosviští to světlo. Zvedne tam, no prostě to je o to ostří toho stvořitele, vlastně teď už Kyraela, který tam zvedne všechny ty čtyři s tím pytlem. Vidíte, že zase zmizí v tom velkém kuželu světla, bíhne, pak to zmizí, oni teda běžejí dál. Ale vypadá to, že to trochu zpomalilo. To znamená, vy dostanete naopak možnost se k ním trošku přiblížit. Oni teda mizí a vlastně snaží se proběhnout směrem k náměstí. Vy je stíháte a i díky Kyraelovi a díky tomu, že jste teď sprintovali, tak se k ním trošku přiblížíte. To znamená, jdete vlastně, to měli 60 metrů, oni teď jste dostali třeba na 40, na 35, znamená, vidíte je stále před sebou. Oni se tam snaží nějak prorvat, že jo, směrem k tomu mostu, protože to asi o to jim jsou lehkou chvíli lidé. Nicméně ve chvíli, kdy jima proletí to světlo, tak si všímáte, že oni tam jsou čtyři, že dva z nich zastavějí, otočí se přímo proti vám a vybíhají směrem na vás. Zatímco ty dva další s tím bytlem prostě pokračují dál, aby vám samozřejmě se zdejchli, protože zjevně vědí, že po ní jdete. Jaký jsou vaše akce v tuhle chvíli? Já... Můžu se domluvit, nebo můžu? Ne. Co děláte? Jdu skrz. Pokusíš se prorazit skrz. Přibrzdím, vemu kuš. Budeš střílet, to... ano, do těch dvou nebo do těch vzadu? Do těch, co běží k nám. Dobrá. A tohleto, já chci, tam jsou asi dva a vypadá to, že jdou proti nám. Mm-hmm. Já bych mířil na toho, který je blíž k Borgašovi. Dobrá. Tak a pojď. Já. No to? Já. Okay. Já. Ty dva se tady do toho taky počítají, nebo ne?
Taky, to všechno. Taky, okej, okay. Nevadí, pojď, pojď. Tři, jo, jasně. 7+1. Mhm. Nasadím to prorážení, jo? Pojď si taky na prorážení, no, protože oni běží přímo proti tobě. 6, 5, 11, 4, 15. Já běžím stále za pytlem. A oni běží pořád rovně, nebo někde třeba zahýbají? Oni momentálně běží, vlastně už se blíží k náměstí a tam nevíš, co se stane. A krále si za náma ještě. Tím pádem běžím rovně, no. Běžím za nima. A budeš chtít sprintovat? Jo. Pokud budeš sprintovat, zase hodíš si na výdrž nebo pořád atletiku. Pokud to nezvládneš hodit, tak ti to ale zpomalí do budoucna. To znamená, musíš s tím šetřit. Nechceš, zkus to teď. Zkusím to teď. Jsem hodně daleko a nesmím zmizet. Dobře. 3. 3? Minus 2, minus 2. Dobrá. Tak, ty jsi hodil teda 16, že jo? 15 dokonce. Tak, ty vystřelíš, míříš do toho, že jo, co je blíž teda k němu. Borkašovi, jasně. Tak, toho to trefí do ramene, on se zakomíhá, toho asi v tuhle chvíli využiješ ty, proto dokážeš k ním prorazit. Možná to i trochu čekal, hodil si opravdu hodně, takže vidíš, že on, jakoby, ta šipka proletí okolo tebe, ty v tu chvíli okamžitě zareaguješ, skočíš ke straně, jdeš do něj ramenem, odhodíš ho stranou a probíháš, zatímco ten druhý tam stále ještě stojí a jakoby je trošku zmatený z toho, co si právě udělal. Ty se rozsprintuješ, nicméně ta ruka, která ti začíná brnět, tak asi to začíná prostě pokračovat do ruky. Možná ti to překvapí, že nedokážeš tak dobře matlat rukama. To znamená, teď je stále ještě vidíš, držíš si od nich dobrý odstup, tak, ale máš pocit, že do příště tě to zpomalí, že prostě začínáš ztrácet dech prostě. Asi už, jak je to dlouhá cesta, tak přestože ses teda posunul, tak budeš muset asi pomoct nějakým způsobem jinak, protože jinak nemáš plně šanci v tuhle chvíli. Jo, máš pocit, že druhý sprint už takhle dobře nedáš. A to pro tebe znamená, že k dalšímu sprintu máš ještě minus 2. To je super. Býháte na náměstí. Já tam teď znamená, jako jsem stál. Jo, já vím. Situace je taková, že oni ty dva s tím pytlem vbíhají na náměstí, za nima už je docela blízko Borgaš, který teď dvakrát vlastně stáhnul ten náskok. Pak je ten jeden, co stojí, pak seš ty, který se mu snažil klidit cestu a pak vlastně na tvůj úroveň už skoro dobíhá Kirael, ale ten ještě kousek za tebou. Vypadá to, že prostě nemůže, ale to ty teď úplně nevidíš. Oni, jakmile běhnu na náměstí, tak tam si všimáš, že je dav. Je tam prostě, jo, tam se asi teď hromadí lidi, je tam nějaká slečna, co stojí prostě na balkóně, něco tam na ně křičí, u toho stojí předtím stojí gardisti, kteří se snaží ten dav držet. Máš pocit, že to trošku souvisí s tím, co jste tady předtím dělali, možná tím, že jste úplně neřešili tu ženskou, tak, nebo že jste se nesnažili jo, nějak zastavit, tak teď prostě se tam hromadí vojáci, kteří už měli být dávno někde jinde a další lidi civilisti. Tihle si dva toho využívají, vpadávají do toho davu a vidíš, že i v rámci toho davu se někteří civilisti jakoby přidávají k ním a snaží se jakoby zamaskovat jejich průběh, jako kdyby tam na ně čekali. Ty dobíháš k tomu davu o kousek za nima. Ty vlastně budeš řešit to, co dál. Co děláte? Jo? Začnu. Já mám v ruce tu sekeru. Ano. Takže asi teoreticky vím, když jsem blízko, jak kde asi s kterým směrem jdou. Máš zhruba představu, i trošku vidíš, to znamená dokážeš aspoň trochu si všímat, ale máš pocit, že ten dav, že se tam k ním připojilo pár civilistů, kteří se jim snaží rozehnat cestu a za nima se to zavírá, to znamená, ty máš teď trošku problém, protože jsi tam sám. Jo, okej, okay. Já prostě běhnu a zkusím udělat jak kdyby zastrašování, úplně maximální zastrašování a zkusím udělat to, že prostě, jak tam bíhám, mám tu sekeru, tak prostě začnu řvát. Jestli nechcete umřít, tak všichni si lehněte! Dobrá, zkus zastrašovat. Jo, jasně. Co Ruprecht? Jasně, Ruprecht jako vystřel, zvedá se a jde do klusu a chce se co nejdřív přiblížit prostě tomu borcovi, co tam jako zůstal, v podstatě charge. Já jako v průběhu toho běhu, kdy jdu pomalu z klusu, jdu do sprintu, tahám rapír a připravuju si nějakou jako finesu, abych ho jako sundal. Chceš ho sundat nebo proběhnout skrz a pokračovat dál? Já chci sundat. Vyloženě ho chceš zastavit, abys třeba i pomohl teda Kirajlovi. Rozhodně. Evidentně prostě připravuju si tak jako, že koukám na něj, oskočím si na levou nohu, odrazím se doprava a ze zadu mu chci. A když ho trefíš dobře, tak chceš běžet dál. Jo, prostě pokračovat v tom točitém pohybu a... Rozumím, tak si hoď nejdřív na akrobaci, pak na útok. Co dělá Kirajl? Jasně. Já zkusím něco zoufalého. Sešlu hlas víry. Aha. A čtyřnásobně
hlasitým hlasem, co nejvíc, úplně se nadechnu a zařvu. Ve jménu stvořitele, zastavte ty dva, co táhnou to tělo, zastavte je! Někdo je snad zastaví, ty vole. Ve jménu stvořitele? To je fuk, jako oni stvořitele znají, stvořitele kámoš. Tak pojď charisma. Tam nemám minus 2, takže je to moje charisma plus 3, plus 5 tam za to, to je 11, 14. Hezky pěkně. A Ruprecht? Chceme. Jasně, takže já mám na tu akrobaci 8. A na ten útok, kde do toho naperu prostě všechno, co mám, s tím adrenalinem, co jsem jako teďka získal, tak je to krásný a je to 6. 24, sorry, 25. A akrobacie? 8. Tak se mě nepovedlo. No, není to úplně nejlepší, jako to je pravda. A to jsem podečítal, ty bojky. Rozumím. Dobrá. Tak, situace taková. Oni se začnou prodírat tím davem, někdo jim tam pomáhá. Viditelně před nima ten dav se snaží roztrhnout, za nima se stukává, nicméně ty tam přibíháš. To křičíš to, co jsi křičel, nejbližší lidi začínají prostě utíkat, schovávat se, uhejbat ti. Uděláš tam ten prostor, protože i ta svítící sekera docela dává ráz. Na druhou stranu je tam pár civilistů, kteří se ti v tom snaží bránit. Mají zastřený pohled, musíš jít dál. To znamená, v tuhle chvíli oni se ti začnou vzdalovat. Ale pak prostě zahřmí Kirael a někteří lidi se přidají na tvoji stranu, znamená, že se naopak zvedat a opravdu začnou chytat ten pytel. To znamená, teď to vlastně vypadá tak, že ty jsi rozehnal sám cestu, oni si sami rozehnali cestu, ale oni tobě ji zahrazují a Kirael ji zahrazuje jim. To, co se stalo, je, že vlastně, že momentálně se obě skupinky posouváte zhruba stejně rychle tím davem, ale začíná tam fungovat taková chaotická mela docela. A ty jsi hodil hrozně moc, to znamená, ty opravdu běžíš. Ten skok ti nevyjde tak, jak jsi představoval, ale 8 je dost a ten útok je naprosto famózní. Vzpomeneš si na své technické záležitosti, které jsi provedl, sestřelíš na druhou stranu a běžíš dál. V tuhle chvíli se přibližuješ vlastně spíš ty těm skupinkám, které se snaží projít tím davem. Kirael spíš asi tupitá za něma trošku. Pořád je vidíš, to je blbý slovo. Pořád je vidíš, ale nestahuješ úplně ten rem, takže ty nejsi ten člověk, který by měl někoho chytat. Ale jak říkám, jsi i zároveň trošku vyčerpaný, takže už se to asi podepisuje. A ty se dostáváš pomalinku k davu. Co další? Oni se opět teda prodírají dál. Oni už se teda blíží ke konci, stejně tak ty se blížíš ke středu. Oni asi chtějí vyběhnout ven. Já momentálně se snažím jakým způsobem prostě jít skrz. Jakýmkoliv způsobem momentálně, no. To znamená... Můj jediný úkol teďka, co já chci, je zastavit ty dva. Vím, že prostě musím dostavit. Rozumíš, takže stále křičíš. Samozřejmě. A když se to naskytne, tak sekáš. Pokud jsou to ti zastřenýma očima, tak bohužel jo. Teď je otázka, chceš to rozlišovat nebo ne? Jo. Dobře, tak tím pádem... Nebo v tom případě, pokud to... No dobře, uděláme to jinak. Nebudu to rozlišovat, ale nejdu napřed sekerou, jdu prostě tělem, silou. Dobrá, tím pádem, jasně, nebudeš rozlišovat zastřený, nezastřený, ale nezabíjíš. Jo. Dobrá, tím pádem si hoď na sílu, atletiku asi, a co dělá Ruprecht? Jasně, jak přibíhám k tomu davu, snažím se najít ten point, kde je, oni by měli lehat. Nebo ty jako... vidíš Borgaše, jak svítí sekerou. Znamená, ty vidíš ten dav, vidíš, kudy on přesně jde a máš i pocit, že vidíš, kudy oni chtějí vyběhnout. Jasně, hele, rozhlídnu se, chci najít koně. Koně? Jo, jestli tam někdo, někde je ustájený kůň, někde uvázaný, nebo někdo stojí na jakýkoliv strážný na koni, cokoliv, prostě kuň, je tu někde kuň, byl by tady někde kuň, království za koně! A jasně, hele, tak mi hoď na postřeh. Na postřeh, jasně. Co dělá Kirael? Já se zastavím úplně. Normálně se zastavím, jak vidím ten dav lidí, všichni tam kolem sebe běhají, je tam ten mumraj, Borgaš neví do koho sekat, vidím, že tam probíhá. Se zastavím, udělám jednu runu, sešlu něco, najednou to kolem mě trošku jenom zazáří. Pak udělám druhou runu, světlo. Za světlo! Pošlu tam znova tu svatou záři, nebo ten hrot, ale předtím jsem ho ještě posílil o útok štěstěny, čímž pádem hodím dvakrát a beru si lepší hod. Je to teda relativně drahá prdel, ale... Ty říkal, že hodí dvakrát, aby jsi lepší... By se ti možná hodilo, ne? Ne, tohle to je na seslání. Aha. To ti vyjde, ne? Já potřebuji 8.
3, 4, 5, 6, 7. For fuck's sake. No, takže to první se mi nepodařilo, takže ta záře se neobjevila. Mm-hmm. A vyletěl jenom ten paprsek, bez toho posílení. Ale mánu pálím, no, přízeň pálím. Takže jsem spálil zbytečně přízeň, ale jde jenom paprsek a není posílený. Mm-hmm. Ale zařval jsem si úplně stejně. Tak to je důležitý, že jo. Co by se mělo stát je, že ten paprsek tím proletí, všechny vlastně ty zlé spálí, čehož on by si mohl všimnout a mohl by aspoň vědět, kdo z nich je a není spálený. A když hodím dobře, tak by je mohl doopravdy spálit. Což samozřejmě se nestane. Za 3. Aha, bombard. Já jsem tady v tomhle kouzle ještě nikdy nehodil dobře. Jsi ale... nehodil víc než jedna, podle mě. No. To je asi tak, když nasereš boha. Prostě ti řekne, jo. Jak nasereš, člověk jednoho zavrhne, druhého zničí. A oni už to berou osobně, že? Něco proti němu všichni vysazují. Ale by vyházeli kostky, že jo? To je v prdeli, no. To je jedno, ale minimálně by mu to mělo ukázat aspoň kdo je a není zraněný. Plus tam ti už jedno schytali. Kurva, projde tam to nasírat. Dobrá, tím jsem bohužel skončil. Myslel jsem, že budu moct hodit dvakrát. A ono hovno. Bohužel, no. Nedá se nic dělat. Tak. Next time. Jo, ty jsi hodil kolik na to? Sedmičku. Ty jsi hodil sedmičku a ty si házel něco. Já jsem hodil 9. Ty jsi hodil 9. Tak. Hele, koně si všimneš, asi z nějakého důvodu, možná tam některý gardisti jsou na koněch, ale je to na druhé straně. Na druhé straně toho davu, to znamená, budeš tomu se oběhnout, ale ta šance, že by to získal a mohl získat nějakou výhodu, pokud budeš vidět, kam jedou, nebo kam běžej, ta by být mohla. Tak naštěstí ty máš aspoň přibližnou představu, kam mířej, takže teoreticky bys toho mohl využít. Posouváš se tím davem, navíc Kirel ti tam, prostě kolem tebe proletí záře, která rozzáří pár těch lidí, to znamená, máš najednou pocit, že víš, kteří jsou kteří, navíc oni začnou kolem sebe mávat rukama, což ti pomáhá se tím davem prodírat, nicméně i oni se prodírají dál, to znamená, ty zatím nevíme, a sunete se vlastně, vysouváte se z toho davu a oni míří dál k tomu mostu. Ty se snažíš jít za nima, to znamená nějakým způsobem se posouváš taky. Ty běžíš pro toho koně? No jasně, jo. Hodím do toho prostě sprint, prostě co nejdřív. Jako docela bezohledně, prostě jako uni, prostě jako žádný s dovolením, ale prostě doma je to razím skrze. Uněte, potřebuju rychle, toho koně! Dobrá, tím pádem ty míříš dál. Tak, vlastně dostáváte se k těm ulicím, kde bylo divadlo. A už se pomalu blížíte k mostu, jak jste vlastně procházeli městem teď, tak běžíte i někam zpátky. A z toho davu s nima odešli nejenom dva, ale dalších prostě asi 6. A všímáš si, že když běžíte tou ulicí, tou další, tak tam všude okolo postávají civilisti. A dva z nich se zase oddělej a přibíhají vyloženě se otočí na tebe. Vidíš, jak se jim zalesnou tesáky a místo toho, aby šli po tobě, tak se rozebíhají prostě k těm lidem, kteří tam jsou a normálně začínají prostě do nich sekat. S tím, že ta další skupinka pokračuje dál k řece. Ty se snažíš dělat koně. Ty přibíháš pomalu k davu. Co děláte? Teď jsme u toho divadla, to znamená, že oni obíhají nějak to divadlo? Tak, oni obíhají nějakým způsobem to divadlo, tou nejkratší cestou okolo. Jo. A jak říkám, někteří z nich se uvolnili, aby mohli zabít civilisty, asi aby tě zpomalili, že... Jo, a já vím, jak to divadlo vypadá vevnitř, protože jsem tam byl dvakrát, abych mohl zkusit skrz. Ale mohl bys to zkusit, ano. Ale asi zkusím. Dobrá, tak tím pádem si hoď na... Kyjo. Znalost ulice, která tady není, takže... Znalost ulice? Asi inteligence postřeh. To je taková dobrá schopnost. Co teda Ruprecht? Snažím se probíhat dál a řvu jako uněte lidi! Mám poslání od stráží! Jde o bezpečnost města! No tak lidi uněte, sakra! Vidíš, ten jezdec, prodíráš se tím davem, vidíš, že ten jezdec na tebe kouká, jako bys na tom koni, že jo? Slez, chlape! Potřebuju toho koně, ale rychle! Hot? Na charisma, přesvědčování, zastrašování, cokoliv chci? Přesvědčování, jasně. Probíhám davem pouze a u toho probíhání volám, protože vidím tam ty vojáky, kteří tam stojí a nemají tam stát. Mm-hmm. A jak běžím, tak řvu, protože předtím vlastně oni viděli tu záři, která prošla celým tím davem, to si musel každý všimnout. Mm-hmm. A u toho řvu, stvořiteli s náma, nestůjte tady, braňte město, nesmíme padnout, braňte bránu! A volám na ty muže, ale u toho běžím dál. Mám stále bonus do charizmy, protože mám stále zvýšený hlas. Ano. A to není vůbec málo. 16. Dobře. Fajn. To znamená, ty jsi měl... 7. Tak 9. Rozumím. To zní jako nějaký... Ignoruješ teda ten boj, který začíná probíhat s těma civilistama, bohužel jsem si to nezatvrdit, oni obíhají a běží dál. Ty vbíháš do divadla,
kde v tuhle chvíli je pár herců, kteří tam odnášejí nějaký šatníky, to znamená, odnášejí tam nějaký tyče, sunou je, ty s tou sedmičkou se snažíš zorientovat, proskočíš tam nějakým hadram a prostě, co to děláš? A prostě běžíš dál úplně, ignoruješ to, prostě většinu ty zvláštní lidi. A dostáváš se ven, směřuješ za nima, všimáš si, že ve chvíli vyběhneš, takže si ten náskok za stolik neskrátí, ale pořád se jich dokážeš držet, i přesto, že oni mají prostě ve městě posily, tak ty se jich stále držíš. Začínáš být teda trošku sám, máš pocit, že ostatní teda jsou pryč a už vlastně míříte k těm, k té ulici toho města. Ty teď teda si hodil hrozně moc, viď? Ne, 9. 9. 9. Lidi tě pustili k tomu koňákovi, ale ten zatím zmateně sedí v tom sedle. Co? Já co mám dělat, co? Seď! A naskakuju vedle něho. Vyskakuješ na něj? No, vy jste jako za něj. Jasně, prostě. Jízda na zvířeti. Jasně, jo, mám to tam. Mám to tam, tady dvojka, pojď, to máme. Myslím, že člověka první. Čeká dobrodružství. Tři, pojď, nějak epický, 8. Dobře. Spadl jsem. Osm. Hele, sedíš za ním. A teď on... Co to děláte, chlape? Dělej, jeď! Slyšel z toho pána, co ti říkal v mostu, rychle, nebo bezpečnost města. Dělej! No dobře, puc, a jede, a jako a já se rozdrží. Rozdříš, a mě se o tom něco vědí, máš pána. Pocit, že... z toho pána. Máš pocit, že... No to on teďka zařval, jsem to slyšel úplně jako... Docela první zabralo, hele, plácáte do toho a vyjíždíte směrem tam. Teď zatím ještě nejste moc rychlý, ale začínáte si prodírat cestu tím davem. A do toho žvu prostě, ujete! Ty teď momentálně řešíš, ty teda běžíš, ale řešíš teď spíš i lidi, vidíš, že ty gardisti, jak začneš křičet, tak koukají nahoru na tu ženskou a ta... Sete na ní! Zůstaňte na svých místech! Já se teda hodím taky. Jsi hodil 16. Já jsem byl 16. Ne? Vypadá to, že minimálně 2/3 těch gardistů prostě na tebe koukají. A žiž, to je Kiral, to je Kiral! A pěšej směrem prostě k tomu mostu taky. Bohužel z toho davu se oddělou nějaký lidi, ty co předtím svítili a snaží se jim zahradit cestu, znamená začíná tam menší potyčka a ostatní lidi v davu zatím teď zmateně koukají, ale dost možná se zapojí velice záhy. Tak, vbíháte do té ulice, kde jste vlastně už před tím mostem kousek. Znamená už je to jenom ulice, pak je tam to přívodí a za ním už je most, na kterém se asi něco děje. Cítíš a vidíš nějaký plameny, protože ty domy tam dál hořejí. Tak. Jak říkám, běžíš za nima, oni vlastně opouští tu ulici a teďko mířej k mostu, mířej k bráně a ty si všímáš, že další z nich se oddělujou a vyloženě berou lidi, kteří tam stojí nejblíž, ale mají tahají ti jakoby do cesty, to znamená tahají je před sebe a teď takhle držej a ty tam vlastně přibíháš, že tam stojí dva, takhle mají ty pudličky u těch krků a stojí a koukají na tebe, co teda asi jako se bude dít. Ty dva, ta troje se utíká a ty běžíš za nima. Vy si teda brandíte ideálně, že jo, k tomu mostu, že jo? Lidi, dělej, pohni, musíme k mostu! Jsem od Királa, víš, kdo to je, dělej, zaber, pohni tým zadkem. Tak, ty teda vyjíždíte, hoď si teda na jízdu na zvířeti a ty? Jdeš skrz? Ignoruješ. Tak, zase zkus atletiku. A ty? Já běžím teďka jenom. Potřebuju dohna a furt se snažím sledovat pytel. Máme to minus 2 asi, jo? Jo, protože máte minus 9. A u toho stále volám a podporuju ty gardisty nějakým způsobem. Snažím se hnát k bráně. Nikdo neopustí město! Chraňte bránu! A úplně, pomáhejte si navzájem a buďte na to a tak. Co to bylo? Pomáhejte si navzájem! Vole, já jsem se prašil do hlavy dneska, to nejde. Vyrážíte odpadky! A třiďte plasty! Teď si to vybírá tu dáň, že? Ta krev. Rozhlížejte se, než půjdete přes cestu. Vymejte si ruce po záchodu! Rozhlížte to ruky a už mu takhle jde. Asi tě už i trochu bolí ruka, co ti nevím. Až je to líc maka do majec. Co bych tam nechal? Ale bylo se mi to. Každopádně ty se snažíš proběhnout teda mezi nima. Ty si hledáš cestu po něm, ty si hodil kolik? Na 9. Na 9, to jsme taky 9. A ty povoláváš lidi do zbraně, aby teda a ideálně... A k slušnému chování. Aby slušně vynášeli a třídili pasty a pokračuješ teda dál. Dobře. Tak, oni už se dostávají k té bráně, kde se zjevně bojuje. Ti prokletí se snaží asi prorazit, ale zdá se, že prostě je tam i dost gardistů, kteří se snaží v tom bránit.
ty ve chvíli, kdy tam probíháš, ty, jak drží ty civilisty za ty krky, tak prostě běžíš a proběhneš skrz, vůbec to neřešíš, vidíš, jak oni, když to vidí, tak je prostě potříznou, běží za tebou. A... to proberem. Tak. A ty vlastně si hledáte cestu na koni, to znamená, to byl docela dobrý nápad, díky tomu se posunete rychleji, protože se jenom kůň jezdí rychleji a navíc to berete okolo, znamená, jedete tím absolutním chaosem. A vlastně jedeš podél teď té vody a vidíš, jak oni běží přímo k té bráně. Ty teda formuješ dáv a pokračuješ dál. Teď, před váma je brána, je otevřená, tísní se tam hradba gardistů, na ně tlačí prokletý v tuhle chvíli aspoň, jo, částečně. Vy tam víc vidíte, po bocích jsou prkna, znamená, oni se snaží přes to dostat i na jiných stranách. A... jo. A vy teď získáváte šanci odnělo, protože ty už seš kousek za nima, protože se ti to několikrát povedlo a ty přijíždíš na koni. Oni teď přibíhají přímo k té bráně. Ty když si dobře hodíš, když si dobře hodíš, tak máte možnost ho teďkon srazit a začít řešit ten pytel. Jo. Nicméně, řekněte mi, jak to uděláte a pak se uvidí. Dobře, tak jo. Hele, hezky je sudý, hnusně je lichý, jo? Tak to uděláme hezky, dobře, budu kávo. Takže tvůj plán? Můj plán, prostě chytnu toho borce, se na chvilku zamyslím a... naběhni tam do těch borců, co nesou ten pytel, vůbec se toho neboj, jeď! Mm-hmm. A jako vytáhnu si tak jako ten rapír a mám ho takhle jako bokem, abych tam mohl rovnou už tam někoho vzít. Jedna z těch, co nesou ten pytel, je to ta ženská? Mm-hmm. Já jdu po té ženské. Prostě... a jdeš po ní sekeru nebo po ní skáčeš? V tento moment všechno... OK, jdu sekeru. Dobrá, tak si hoď na útok, máš ho s těma minus teď asi 4, protože už i tebe brní dost ruka. Taky máš pocit, že v tom místě, kde jsi byl říznutý, že ta ruka začíná trošku chromnout. Jo, je to. Je to tak, pojď si. Wow. Počkej, co hážeš na útok? Jo. Škoda, ale bylo to ty si házíš a asi taky na útok. Jasně, taky dojíždí. Minus dvojka, ne? Minus dvojka, no. Já mám 14, když to projde, tak ještě zraním. A ty? No já běžím, no. Máš nějaký další plán k tomuhle? Ne, já nemám co moc, nemám to jak podpořit, nemám to jak zrychlit, prostě vím, že se běží k bráně, to je jasné, ale nemám asi jak to zkrátit. Já to město znám, jako pokud je tam něco, že můžu proběhnout nějakým barákem nebo cokoliv. A máš nějaký postřeh? Mám, ale to město hlavně znám, jako že tak si hoď postřeh plus asi dvojku klidně. Plus dvojku za znaní města teda. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrá. Pustě. Ne, kecám, říkám to blbě. 4, 5, 6, 7, 8. Hezky pěkně. Dobrá. Vy jste tady hodili kolik na zahon? Já mám 14, když to projde. Plus 6. 6 a ty? Já chci najet s tím koněm přímo jako do nich. No. Ne, že bych jako to obíhal kolem a vzít to tím. Okay. Tam asi se nepočítají nějaký tady tyhle ty bonusy, jako jsou rozvážnost ty akce, prostě, které jsou na rapí. Ne, ne. Prostě normálně jako nějaký, a není to lepší hodin, ale nějakou schopnost. Přes jízdu na zvířeti asi nebo něco. Asi můžeš, tak si hoď, oni si ho na jízdu na zvířeti a pokud hodíš dobře, tak... Jasně, no, to dává smysl, tak pojď. To máme tady, to máme tohle. 8. A když bys hodil útok na rapír ještě? Kdybych hodil útok na rapír. To máme 3, 6, 12, 14. To vycházelo. S těma tvýma plus 6 ještě. OK, hele. Vidíš, jak tam, jak se z jedné strany přiráží, jak tam přibíhá ten kůň, na kterým sedí dva lidi a z nich je prostě Ruprecht. Vůbec nevím, že se tam vzal, ale jede tam prostě pirát na koni za gardistou. A ty už se štěstně za nima, vidíš pytel, normálně rozpřechuješ se sekerou, protože už jsi kousek od nich. A Ruprecht tím, do nich normálně najíždí koněm prostě, to znamená, ty 4-3 lidi, co tam jsou, tak se tam rozhledně na všechny strany. A ty rovnou jakoby sekáš po tý ženský, což se ti i povede. Normálně jí prostě vezmeš tady takhle zezadu přes rameno. Takže tam prostě jí skoro snad usekneš i ruku. A odpadne stranou samozřejmě, ty jakoby se trošku svalíš, protože to byl ten poslední doběh. A ten pytel zůstane stát, zakomíhá a spadne dolů. A ti dva teda jsou teď právě aktuálně rozhozený a ona teda asi umírá na zemi, tam není moc co řešit. No? Já chci hned prohledat, jestli tam máte listiny u sebe. Rozumím. Ty zároveň teda ale vidíš před sebou gardisty, který začne už ustupovat, protože se proti ním jakoby žene ta nákaza nebo ty prohlečky. Oni se ženou jakoby zvenku dovnitř? No oni se snaží dostat dovnitř a ty gardisty tam drží nějaký klín a snaží se jim bránit, a místo prkna se taky brání a tak dále.
a vlastně do toho jsi tam jel, ty jsi se udržel na štěstí v sedle, ale projeli jste skrz, ale zastavili jste je, dubili jste je a ty vlastně jsi třeba teď 40 metrů za ním a vidíš, to tam přibíháš tou holí. To je hrozně absurdní, a... tyhle. To je v Kung Fu Pandě, když já tam doběhnu, to je Kirael, on. Schody. Jo. Tam byly nějaký schody? Jo, tam byly dva. To se prostě, že to se ignoruje tyhle věci. Každopádně, ty teda začínáš prohledávat tu ženštinu. Jaká tvoje akce? Seskakuju z koně, chytnu, běž pomoc kámošům k bráně a plácnu ho prostě pryč. Otáčím se a chci likvidovat ty zbylý borce, co tam nesli ten pytel. Uh-huh. Kirel, když by mohl... Už jsem teda úplně u nich? Ale jsi těch 30 metrů zhruba. Tak potřebuju blíž. Jdu, jakoby běžím, jako už jsem jdu úplně ulíchaný, teď se podívám k té bráně, vidím, jak na ní dorážejí, jak ti gardisti už prostě pomalinku to nedávají. Tak se chytnu za srdíčko, dám si trošku masáže a ještě se rozběhnu z posledních sil k té bráně. Snažím se být co nejdřív u té brány a budu kouzlit, až budu blíž. Dobrá. Tak jo, ty prohledávej s postřehem, ty bojuj proti těm dvěma, co tam zbývají. Jasně. Dělej, co potřebuje. Ale na výdrž je to dobré. Hm? OK. Tak já mít tady genci, vole. 6, no, tam je postihuje jako krále, že? No, minus 4. Takže 6 na výdrž, takže dobíhám k té bráně. S minus 2 kou? Tak, já mám dva útoky na ten první. Jsou tam dva lidi? Ano. Výborně. To každý jeden. OK. 19 a 15. Hele, začneš prohledávat. Hmm. Vidíš, že před tebou ty garasti už to stavějí na tvojí úroveň, oni opravdu jako musí ustupovat. Teď tam prostě přeskočí Ruprecht, sejme ty dva, který se tě snaží v tom zabránit. Normálně tuše. Ty máš možnost se konečně sklonit, Kirel tam dobíhá, začíná vydechávat a kouzlit, nicméně, jak říkám, linie. A ty opravdu hledáš. A ve chvíli, kdy hledáš a najdeš, vytahuješ ten svitek, a to, no, nebo ty no, listiny, taková knížečka, a ve chvíli, kdy je držíš, tak ten pohyb před váma zastaví. Má ta linie, že jo, těch, co teď právě vytlačili ty gardisty a dostali se přes tu bránu, tak prostě ty prokletí se zastaví. A stojí. Ty teď se zvedáš s tou knihou, za váma jsou ty, ta řada těch vojáků, skrz ty se prorve ten Kirael, jsem tu kluci. Já tam doběhnu, udělám. A Ruprecht tam mává tím svým kordíkem, dodělal tam ty dva, vy jste teď jakoby mezi gardistama a mezi těma prokletama, který teď stojí, a z jejich davu vystupuje někdo, kdo vypadá, že nemá zastřený oči. Když se však přiblíží k hradbám, zjišťují, že Broňa je... Sledujete 9. kapitolu kampaně Nový přítel, který bude mrtvý. Velice záhy, protože splachuje jako... Jseš mrtvá. Píčo. Vládne, já se divím, že už jsi nezvyk. Ne. Střílej prosím dobrý líst, ale Majland. Prdele, tady vlastně, lidi chodí chcát, prostě přesto, že se tady dělá věda. Já jsem zapomněl. Maslá? Jo, dobrý. Vyčerpaní po událost... to říkal jak... Vyčerpaní po událostech ze zničeného chrámu...